začíná sezona masopustu, začíná sezona toho, že se vrací do našich končin opět slunce. Vážený pane starosto, tímto vás masky žádají od klíče, od brány a žádáme povolení vládnout Praze po dobu masopustu. Já bych vám přála, aby se vám ta masopustní doba vydařila, protože stará pranostika říká, že kdo v masopustu moc dělá, potom si to v létě odleží. Tak nepracujte, veselte se, radujte se. Barové karnevalové právo bylo předáno a proto všichni lidé prostí, lidé bohatý, pískejte, skákejte hodně vysoko, aby letos opravdu bohatá úroda byla. Oh! Ne! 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 Ne!